Ahoj všichni. Aby tenhle ten kanál nebyl jenom o sestřízních z turnajů, rozhodl jsem se přidat i další obsah a tím budou rozhovory. Budu si zvát různé hráče a osobnosti český šipek. Dneska přijali pozvání Martin Votava a mistr Evropy Tomáš Houdek. Chlapi, díky, že jste přijali pozvání. Je to jeden z prvních rozhovorů. Ale taky děkuju. Asi od začátku za klasicky, ne? Jak jste začínali se šipkama. Jak jste se k ním dostali a proč jste u nich vlastně zůstali. Tak jo, já jsem je začal, vlastně on už je táta hrál, chodil do hospody jen tak si házet do místní hospody s kamarádem v Nové Včelnici. To jsme ještě bydleli jinde, tak tam dojížděl, chodil si tam hrát občas o víkendech. No a pak měl jednou narozeniny a říkal, tak ať tam jedu s tím. No tak se tam zase sešli, hráli a říkali do mě, jako, tak pojď s náma, ne? Říkám, no, nechci. Kolik ti bylo? Bylo mi 13, před 5 lety. No a tak jsem říkal, jo, tak já si to jednou zkusím a oni zrovna zakládali softovou ligu, tým na softy a tak mi řekl, jestli nechci s nima a říkal, no tak proč ne nakonec. No tak jsem s nima šel a pak jsme hráli a vím, že druhý zápas, co jsme hráli v Jindřichově Hradci, tam byl jeden člověk, já ho v té době vůbec neznal a říkal mi, ale nechceš jet příští týden po víkendu na regionální master. Říkám, já ani nevím, co to je, kde to je, jsem vůbec o tom neměl vůbec tušení. No tak jsme tam vyrazili, ale to jsem skončil třetí. No nějak jako mě to bavilo, hráli jsme, chytlo mě to strašně moc, takže jsem hrál vlastně i doma, každý den. Co jsi měl za šipky ten grán? Prvně jsem začínal s nějakýma za 500 ze Sportissima, to vím, že se je koupil táta, já jsem mu je pak vzal. A pak první moje šipky nějaký byly od Chervena, 18. Softový. S týhle jsem začal hrát až rok a půl po tom, co jsem začal tak nějak jako hrát. No a jak mě to bavilo, tak jsem u toho zůstal doteď. No. Tak bezesporu talent se žil, to pak poznali časem všichni. No, tak já si myslím, že to je spíš jako vydřený. Já jsem u toho strávil teda dost času. Ze začátku jsem u toho dokázal být od rána do večera. Takže klasicky hodil si Baťou domů? No, tak nějak, jako, hlavně když jsem měl, pak vánoční prázdniny byly, takže jsem měl 14 dní na to a když byl terč doma, tak co jsem měl dělat? Školáci doma jednodušší terč. No, v tomhle jo. Až něco tvoje začátky? Klidně řekni rok nějaký věc. 96, mám pocit, že to bylo. 96, no. Taky softy? Jasně. Všude tenkrát si byly jenom bedny. Protože byly bedny, já měl hospodu tenkrát. V Bohnicích, Lidák, tenkrát se tam dělali turnajky, velký i mástry. Dělali se tam asi nějaký český pohár, to bylo jako ve Stýlech potom. Bylo docela fajn, no a tam jsem si čuchnul k těm bednám, k těm šipkám. No, taky mě to začalo bavit. Když nebyli lidi, tak jsem zase těma klasickýma hospodskýma. Z začátku asi jo, a nějak to tam obchody nějak to tam šlo, nebyly, no, tak potom to bylo docela umění. Tedy. Ale tak jako umění, tak prostě tady nešlo o to, tady šlo o to hlavně, že to bavilo. Jasně. No. Takže jsem si hrál takhle, no, potom vlastně přišli kamarádi, dali se tam dva automaty šipkový, a že bychom jako dělali turnajky a takovéhle věci, tak jsem říkal, jasně, není problém. No, začali se tam dělat turnajky, tak to jsem taky teda jako občas zahrál, no, něco jsem vyhrál, tak o to víc to začne bavit, že jo, tak jsem si potom pořídil šipky, i normální, tenkrát to si myslím, že to byly Aztéky od Heroesu, tak nějaký 18 softový samozřejmě. No, tak jsme hráli, udělali jsme nějaký tým jsme založili, to bylo vlastně v roce 97, myslím si, tam teda hraju doteď tak nějak, jako když to, ten jako funguje pořád, ale spíš už jenom tak jako ze setrvačnosti, ale jako funguje. No, potom počase jsem zjistil, že se hrajou teda i ostrý šipky. Kdo tě k ním přivedl? Hele, tenkrát to bylo... Nebo měl jsi někoho, kdo ti třeba naučil, hele, pojď, budeme spolu hrát, házet, jezdit na turnaje? Ne.
To je jako vyloženě, že by jsem si někoho chytil, jako pojď, budeme spolu jezdit na turnaje, to ne, ale spíš jsme takhle začali házet s Petrem Duškem, to byl kluk vlastně, který teda taky hraje, teď už teda zase jenom softy, no spíš už nehraje, protože je krapet nemocný chudák, takže už tomu nemůže dávat tolik, co dával. Ale tenkrát ty začátky byly krásný, protože to jsme teda taky vždycky přišel za mnou do té hospody, to už jsem tam měl ty stílový terče, ale to jsme trénovali 3-4 hodiny, vlastně skoro každý den, když tam nebyli lidi. Co tenkrát byl za terče v té době? Tenkrát jsem měl Herousa nějaký, no. Herousa ještě klasicky s kulatýma drátama, nepamatuju si už, jak se jmenovali. Potom se to samozřejmě předělalo na ty žiletky, že jo, už to bylo, no, tak to bylo fajn. No a tenkrát to bylo taky, no to byl takový ten začátek, že no je pravda, že ta konkurence nebyla taková, ale hráči byli skvělí, jo, tenkrát hrál Blaine Cars, Mároš, Jakub Rejent, hrál výborně tenkrát, hráli kluci z Krumlova, Vaňásek s Valentou, že to byly všechno Olda Schulz z Kadaně, kadaňská enkláva, ty byli skvělí taky, jako naprosto výborní kluci. No a takhle jsem začal jezdit na ty stýlový turnaje a začalo mě to bavit daleko víc než ty softy. Bylo to přesně o tom, že co hodíš, to máš, no, krásná atmosféra. Jel jsi tenkrát někam do zahraničí třeba na nějaký turnaj? Jo, my jsme tenkrát s Davidem Vráblíkem a s klukama ještě z Wofovem, myslím, že jen Mároš tam byl a Tomáš Horák, a tak jsme jeli, Pavel Dufek. Tak jsme jeli na Dutch Open, to bylo super, no, tam se mi dokonce docela hezky zadařil, prošel jsem já asi 4 kola, ale pro mě to bylo skvělý, jako vlastně první takováhle zahraniční zkušenost. Potom jsme byli v Rakousku, tam se hrál, já nevím, jak se to jmenovalo už ten turnaj, hrálo se to někde, vyjel se tam lanovkou na nějakou horskou chatu a tam se hrálo, tak tam to bylo. Ta doba, co Sláva navrátil na mistrovství světa? To bylo ještě před. To bylo ještě před, Sláva ten tam byl. Na Slávu si koukal, jak to hraje? Na Slávu jsem nekoukal, protože já jsem vlastně potom, se mi narodila holka, to bylo v roce 2003. Hospodu jsem prodal, nebo jsme prodali a najednou jsem se musel jako začít víc otáčet a na ty šipky nebyl čas, takže já jsem potom vlastně skoro 10 let nehrál. Občas jsem se byl podívat tady v Praze, když se hrál nějaký vánoční český pohár nebo takhle, ale prostě to šlo stranou a vrátil jsem se k tomu až teďka před nějakýma 7-8 lety zase, no, plnej elánu a nadšení, že mi to zase začalo. Ne, že mě to zase začalo bavit, ale začal jsem na to mít zase konečně trošku čas. Změnil jsem práci a mohl jsem se začít věnovat zase tomu týhlenství legraci, no. Jak těžký je to skloubit s prací právě? Já třeba, když budu mluvit za sebe, tak já, když mám noční, tak nemůžu víceméně hrát to, ne, protože to mám třeba úplně otočené. No tak jako, když jsem dělal sám na sebe, vlastně po té hospodě, tak to nešlo. Tam jsem musel být vlastně permanentně k dispozici, takže tam to bylo špatně, ale potom jsem se nechal zaměstnat vlastně v dopravním podniku a tam musím říct, že mi ty kluci vycházejí jako velice vstříc, že když potřebuji na nějaký větší turnaj nebo takhle, tak se s nimi vždycky můžu domluvit na nějaký volno nebo... Takže určitě je to pak znát na nějaký tý pohodě na tom turnaji, že přijedeš vyštělený z práce a jdeš hnedka hrát. Ale tak taky jim nechci dělat pakánu, že bych si bral vyloženě volno a že mi třeba že mám směnu, já nevím, od 5 od rána do 4-5 do odpoledne a můžu potom jet dělat turnaj do Karlína, kde je dělám. Když mám český pohár, no tak tu sobotu dostanu třeba volno, nebo dostanu volno tím, že v pátek jsem třeba v práci do noci. Zase jako ne, že bych tam přijel vyloženě odpočatej, to ne, ale na ten turnaj čas dostanu a zase to tolik baví, že prostě. Tome, ty teďka s prací dá se skloubit, nebo? No, tak já zatím pracuji přes něco málo přes měsíc a
Taky jsem tam přišel hnedka první den, co jsem nastoupil do práce. No je to právě nezvyk, o tom chci právě. Právě, že jsem tam první den, co jsem tam nastoupil, tak jsem hnedka říkal, že budu potřebovat týden volno do Maďarska, že tam má být jutka. Tak jako říkali, jako, že já jsem tam s tím šel, že i oni mě tam brali s ním, jakože kvůli šipkám, že s tím budou počítat a že teprve, jak je zkušební doba, tak se uvidí, jestli to bude dobrý nebo nebude dobrý, tak mě pustili. A jako zatím v pohodě, taky jsem si teďka nedávno domluvil. Je to třeba znát na tréninku? Ale jo, protože taky jsem tam docela dlouho, musím se taky nadělávat ty hodiny na ty šipky, takže kolikrát taky přejdu domů a už se mi nic nechce. Ale tak jak mě to baví, tak a vím, že jako musím, tak hold, do toho jdu. Ale zmínil jsi Maďarsko, pojď nám trošku o tom to říct víc, třikrát mistr Evropy vlastně. To, to je taková neskutečná věc. Po dvou letech vlastně odložený turnaj. Říkám, co bylo vlastně pro 18, jak se posunulo a udělalo se vlastně pro ty kluky. Což vlastně předtím nebylo, předtím to bylo jenom klasický 18. Byli jsme v roce 2019 a to byla vlastně kategorie jenom do 18. A díky tomu covidu, to vlastně tomu, že ta generace by ztratila vlastně tu možnost, tak letos se udělal jakoby vložený turnaj v kategorii do 21 let. A což předpokládám, už asi příští rok nebude, když se nestane něco extra. Asi nechají ten formát stejný a bude to jenom do těch. To musím prozradit, že tam probíhalo docela zajímavé jednání a sezení vlastně mezi těma manažerama a Didi Schumannem, který dělá vlastně zástupce Youth komise ve světové organizaci. A bavili jsme se tam právě o tom, že by vůbec nebylo od věci tu kategorii starších vlastně zavíst pravidelně, protože jsme se vlastně všichni shodli na tom, že ten přechod těch hráčů, kterým je 18, rovnou mezi chlapy je obrovský těžký. A spousta těch hráčů se na to vykašle, prostě najednou nemají o co hrát, do seniorské reprezentace se nedostanou, nemají takovou výkonnost. Další věc je, že i ty úspěchy, vlastně, který měli v těch juniorech, tak na to nedokážou navázat vlastně mezi těma dospělejma hned. Takže spousta těch mladých hráčů, byť nadějných, tak prostě ztrácí tu motivaci a přestává hrát. A tenhle nápad nám přišel jakoby docela zajímavý, že by se neřeknu teďka jakou věkovou hranici. Bavili jsme se tam o rozmezí od 21 do 23, dejme tomu. To je všechno ještě jako vojednání, který nějakým způsobem proběhne a samozřejmě bude záležet na tom, jestli to schválí VDF-ko. Ale ten návrh tam určitě padnul a mohlo by to do dalších let takhle být, že by se vlastně odehrávala tahle kategorie vlastně těch, když řeknu, kadetů třeba, navíc, což si myslím, že by bylo velice zajímavý. A je pravda, že tam jsou teda k vidění už velice slušný výkony. co jste dávali, tak jako jo, to byly hezký zápasy některý. Tomi, jaký to bylo hrát proti kamarádovi? No, pro mě to bylo strašně těžký, protože já na tady těch zahraničních turnajích moc neumím hrát právě s Čechama. Některým to nedělá problém, je docela právě s Davidem už jak se známe dlouho. A já hlavně jsem si říkal, už zase nechci být jako ten nějaký druhý, nebo většinou jsem skončil ve čtvrtfinále, tak jsem si říkal, tentokrát to chci dotáhnout. Ale spíš jsem bojoval sám se sebou, než s tím Davidem, nebo s šipkama. Myslím, že David taky určitě bojoval, měl nějaký šipky na vítězství, ale taky on to bral trošku jinak. No, než já. A já jsem tam hodně bojoval sám se sebou spíš. Ale bylo to těžký a zase o to bylo pěkný. Byl nějaký ozev na český tým, co jsme vlastně jakoby všechno vyhráli? No, byl, no. jako docela tam koukali, no, spíš nebo koukali. Že máme takhle silný... Tak oni to věděli, že máme velice silný tým, vlastně, protože ta kostra byla vlastně daná už z toho Youth Cupu v roce 2019, který se hrál v Ankaře. A jsme byli tenkrát třetí. Jo, třetí. Jestli se nepletu. Vlastně na to konto jsme potom udělali výjezd i na mistrovství světa JDC na Gibraltar. S stejným týmem, to znamená Tomáš, David Záruba, Vilda Šedivý a Adam Gavlas.
tak vlastně z tohohle týmu tady v Maďarsku byli tři kluci bez Adama. Mm. Místo nich tam byl Tomáš Hájek. Řehák. Řehák teda. A vlastně v Gibraltaru jsme byli taky třetí. V Gibraltaru jsme byli taky třetí, takže tam vlastně vesměs to až tak velký překvapení nebylo. Nicméně po průběhu těch zápasů musím říct teda, že to nebylo vůbec nic lehkého. A kluci teda ukázali obrovskou jakoby morální sílu. Protože ve spoustě těch zápasů, vlastně tři zápasy jsme hráli 9-8, což jako vůbec nebyla legrace, a dva zápasy jsme otáčeli opravdu. S Německem vlastně za 7-2. S Německem jsme prohrávali 7-2 a s těma Maďarama. S Maďarama to bylo nějakých 8-5. No. Taky vedli, jo. Takže to bylo... Taky, no. Ještě zmíním, Mladěse, pro ně asi zatím zkušenost, že jo? Pro mladě se jako, no tak jako v teďka tady bylo obrovský ohlas na kluky tady na tu 21, že teda vyhráli, co mohli. Nicméně já teda musím vyzdvihnout ty mladý, protože ten tým do těch 18 let měli tam větší zastoupení, větší konkurenci, dalo by se říct, těch týmů, kterých tam poslali tu 18, bylo víc, než těch, co tam poslali tu 21. A na to, že tam vlastně byli všichni poprvé, tak skončili na 5. místě celkově, což si myslím, že je jako obrovský úspěch. A chyběl opravdu maličký kousíček, vlastně jeden double v zápase s Irskem, to bylo, jestli se nevím. S Irskem, jo. Tak vedli kluci 8-5 a stačilo zavřít ten jeden lek na ten 9. bod a mohli být celkově třetí. Takže já si myslím, že zahráli skvěle, jo. S tím, že navíc tři kluci jsou tam mladonky, že určitě budou mít šanci jest příští rok ještě. Jediný vlastně David Fiedler, který mu bude teďka 18, tak ten jediný jakoby tam tu věkovou hranici, že to měl jako tak na krajičku, ale ty tři kluci, jak Matyáš, Matyáš Rejhon, Ondra Skalický a Matěj Malak, tak ty můžou jet ještě vlastně minimálně dvakrát, no. Jestli se nepletu. Takže to je jako obrovská devíza a pro ně to jsou výborné zkušenosti tohleto. Zase tam už nebudou tak nervózní, tak vykepaní. On je to úplně něco jiného hrát třeba ligu nebo sám za sebe a potom teda hrát vlastně za ten národní tým. To málo kdo uvědomuje, no. Vlastně hraješ nejenom skoro, za sebe. Skoro je to, je to úplně něco jiného, protože když hraješ ligu, veď, tak je to trošku něco jiného, že hraješ jenom za ten svůj tým, nebo v úvozovkách jenom. Ale jakmile pak jedeš za tu repre, tak máš nějakou tu zodpovědnost za to, jo, abys tam neudělal ostudu, zahrál, hlavně jako užil jsi to, zahrál dobrý šipky, ale přece jenom... Je těžký na to vymyslet, když jsi dělal reprezentu svojí zemi klasicky. Jako. To je otázka každýho, no. Mě to třeba takový problém nedělalo. Jo, ale pak můžou být tací, jako co si řeknou, tyjo, hlavně to teďka neskazej, tyjo, přece jenom tyjo, je to repre, nechci to být já, co to zkazí, jo. Nic to musí vytěsnit, ale právě od toho jsou tady ty zkušenosti, že tam... Zeptám se, jak zní toto sautování. To byla taková sranda, já jsem zrovna koukal na emoji na Messengeru a viděl jsem to tam a říkali jsme, uděláme nějakou srandu na fotky, tak mě to jenom tak jako napadlo. Co chytlo jako docela hezky. Jo, jsme tam vymýšleli různý takové věci. A tady to se tam chytlo, no. jsem se vracel na halu a potkal jsem tři Maďary mladý. A když mi něco udělali, tak na mě salutovali, tak jsme se zasmáli a šli dál. Martine, ještě zmíním, co juniorky? S juniorkama je to teďka problém trošku, no. Tam holky mladý prostě nejsou. Holky mladý zatím nejsou, no, vlastně... Tak já jsem viděl obrázky nebo nějaký videa, tak vlastně nevím, jestli jsme byli jediný tým. Ne, rozhodně jsme nebyli, nebyli jsme jediný tým, který tam neměl jakoby holčičí tým, nicméně je to škoda, no, jako...
nevím, jak ty holčiny k tomu přitáhnout, no. To bude takový můj úkol, nebo můj úkol, náš úkol, jako nějak to třeba víc propagovat, atraktivnit. I potom takhle pro ty holky, no. Ono ve finále těch mladých kluků, no, není to zas tak hrozný. No, teď už ne. Teď už ne, ale teď už. Třeba když Tomáš začínal, tak já jsem si tenkrát pro něj musel dojet na softy. Jako. To je pravda. To je pravda. Tenkrát jsem si říkal, co Adam, tohle až vyrostou, asi nebude velká mezera. A vypadá to, že... Ne, teďka ta konkurence mezi těma klukama do těch 18 let, tak docela je. Těch kluků pár máme, jo. Šikovnejch. A myslím si, že i tím, jak se to začíná vysílat v televizi, nebo jak se to vysílá v televizi, ne začíná, ale vysílá v televizi, tak ty klasické šipky jako se začínají trošku prosazovat. A i ty kluci, kteří začínají na těch softech, protože ať je to jak chce, ta základna těch hráčů, těch softových šipek je tady daleko větší. Protože je to pořád to tam prostě berou jako takovou hospodskou zábavu. Dá si pivo, hodí si tu 10 korunku do automatu, no. Nemusí nic řešit, ono mu to spočítá, jestli mu to napíše nějaký nesmysl, je mu to vesměs jedno. Ale ty, co to chtějí brát vážně, tak už začínají přecházet, nebo začínají hrát i ty stýlové šipky, který si myslím, že přece jenom o tom sportu jsou trošičku víc. Nikoho nezatracuju, že hraje softové šipky, to vůbec ne. Já jsem na tom taky začínal, Tomáš na tom začínal. Spousta top hráčů to takhle má, že to hraje i doteď, že jo. A říkám, já v tom nevidím absolutně žádný problém, proč taky. Ale říkám, ty, co to myslí potom trošku více vážně, tak chtějí se prosadit, dejme tomu, co bychom si povídali, každýho šipkaře, mladýho, staršího, cíl je dostat se do PDC, že jo? Hrát ty televizní zápasy a tohle, no to prostě v těch softových šipkách tady určitě nedocílejí. Tome, zeptám se dál, jakoby se posunou, co budoucnost? Q-School určitě chci zkusit, jako aspoň na ty zkušenosti. Že myslím si, že kdybych ji jako příští rok vyhrál, tak je to docela brzo. Zatím to jako nemám. Myslím si, že by to ještě nebylo ten pravý čas. Ale pro ty zkušenosti si proto dojet. A hlavně pak ty kvalifikace na European, které můžu pak hrát. Challenge Tour, což jsou další velké zkušenosti. Jako je pak i ta Development Tour pro mladý. Ty teďka uvidíš vlastně... Jo, snažím se to objíždět, no. Development Tour. Development, přesně. Jo. Takový school dá taky hodně těch zkušeností, přece jenom tam jezdí i ty, co ztratili kartu, chtějí je tam zase vrátit a i na tu Challenge Tour. Že tuhle jsem tam hrál taky s Jelé Klásenem, byl tam John Part a x dalších takových. Jo, takže jsou dobrý zkušenosti pak. No, BDF turnaje, to nevím, no, podle toho, jak mi bude vycházet čas v práci a tak, to nevím. Když bude čas, tak rád někam pojedu, ale spíš kvůli té práci si budu hledat volno na tu Development Tour, Challenge Tour, na ty kvalifikace na European Tour. Martin, zeptám se, jak ty ses dostal vůbec České šipkové asociaci? Jak jsi poznal třeba Lennona? Jak to vzniklo? Tak Lennona znám spoustu let, že jo, tak Lennon dělal vlastně, jednak dřív hrál úplně normálně, klasicky, tak jako my všichni, a potom vlastně někdy v roce, ježišmarja, 2000, nevím kolik, 2004, tak nějak je to, myslím, že já se podívám, a myslím, že bych to tady možná mohl najít, ale v roce 2004, no, to já už jsem vlastně nehrál, tenkrát dělal prezidenta nebo předsedu Jura Tomanec a potom Jurovi to vzal vlastně Lennon a dotáhnul to jako do neskutečných rozměrů, teďka jako udělal tam obrovský kus práce, ty české šipky vytáhnul jakoby opravdu na velice, velice slušnou úroveň.
třeba Czech Open, vlastně v době před covidem, tak byl třetí největší evropský turnaj, což je naprosto fantastický, to je dnes jako obrovská věc. Takže tohle je, no jinak ho znám jako hráče samozřejmě, a když jsem se k tomu vrátil, tak v té době vlastně začínala hrát Anička, moje dcera. No, tak jsem jí tak nějak jakoby k tomu dotáhl, nebo dotáhl. Začala jezdit se mnou, zkusila si to, hodila si, šlo jí to docela, no tak se dostala vlastně do té juniorské reprezentace taky. No a v okamžiku vlastně, když se dostala do juniorské reprezentace, tak první její turnaj byl v roce 2000. Ach, to bych kecal. 15, 16 sehrálo 16, myslím. Někde ve Švédsku, tak tam byla poprvý, no a vlastně potom, co se vrátili, tak na další turnaj do Turecka, na Youth Cup, tak už mě Leno oslovil, jestli by jsem nemohl s ním jít jako manažer. Tak jsem říkal, no tak dobrá tedy. Mám tam holku, mám tam vlastně zájem, že jo, takovej, všichni mě bavěj. Proč by jsem se to s nima neskusil, s těma mladejma, navíc kam jsou výborný. Kdo by nechtěl jet, že jo? A tak jako tam jsou o to, jinak si člověk vybral, že jo, nějak jako v té základně. A navíc jsou to vesměs všechno fajn kluci. Fajn kluci, fajn holky, bezproblémový, přímý. Ještě napadlo, jsi známý jako dobrý počtář, jak jsi se vlastně dostal na velký pódium, třeba na Czech Openu. Ježiš, to ani nevím, člověče. Nebo jsi se nabídl sám tenkrát? Protože když se někoho zeptám, hele, jak to počítá, říkám, hele, zeptej si Martina Utaly, ten to má malý kus. Ale tak jako začal jsem počítat, když jsem vlastně začal hrát stílový šipky. A proto, aby jsem, jednak mě to bavilo i ty zápasy na ně koukat, tak aby jsem byl blíž, tak jsem počítal. Zároveň, když umíš počítat, tak si náramně zjednodušíš tu hru. Nemusíš přemýšlet nad kombinacemi, který máš hrát, nemusíš přemýšlet nad tím, co ti zůstává, nezasekáváš se u čísel, co Ježišmarja, zůstalo mi, já nevím kolik, 73, co mám hrát pro Boha. Tak tím, že počítáš, tak si to dostaneš do hlavy. Takže vlastně jsem začal počítat proto, aby mi šlo líp hrát. Bavilo mě koukat na ty zápasy. Spousta lidí počítat nechtělo, mě to nevadilo. Já jsem si říkal, že když se to naučím, bude to pro mě jenom plus, což se samozřejmě potvrdilo i při hře. A potom vlastně, říkám, když nemusíš sedět a popíjet pivo a radši se na ty šipky koukáš, tak na ně koukáš zblízka. No, takhle jsem se vlastně naučil počítat, to netrvalo to dlouho, to bylo, já nevím, za 3 týdny už jsem počítal vlastně normálně, bez nějakého zasekávání, bez nějakých problémů. Takže potom na Czech Openu našim vlastně už to bylo tak nějak automaticky, že? No a potom říkám, ani nevím, jak to vzniklo, no prostě nikdy mi nedělalo problém počítat zápasy na českých pohárech, když někdo nemohl, řek mi, tak jsem šel, říkám, mě to vlastně i docela baví. Takže, no, tak asi potom kluci viděli, že teda nedělám chyby moc, z toho to vyplynulo, že zas tak dobrý hráč, abych se na to pódium dostal, jako hráč nejsem, tak jsem se tam dostal jako počtář, náramně si to užívám, jo, bolej mě nohy, ale baví mě to. Ale furt tam seš, na pódium. Ale jsem na pódium, ty přesně. Předpokládám, nemáš s počítáním nějaký problém, nebo jenom asi začátek nějaký? Ne, tak já jsem taky, když jsem začal hrát stýlový šipky, tak taky jsem si říkal, určitě se budu muset to jednou naučit, tak jsem si to ze začátku počítal sám, samozřejmě zadrhával jsem se, ale jak jsem počítal dál a dál, přijel jsem na turnaj, to si pamatuju, byl jsem poprvý na českém poháru v Bulldogu a šel jsem počítat zápas. Já jsem byl víc nervózní z toho počítání, než z té hry, ale pak jsem viděl, že to je úplně, je to úplně jednoduchý, jo, že to jde prostě, no taky už mi to jako nevadí počítat, taky se kolikrát nabídnu, že to se vymění za někoho, nedělá mi to problém. Kombinace
vlastně musíš mít naučený. Jo, jo, já si kolikrát taky vymyslím nějakou blbost a... Tréninku? No, a pak to přenesu do zápasu a zkouším to nějak, nějaký věci nový, co mě napadnou. Marťa Seko, novej předseda Český šipek. No. Kam se budu ubírat? Kam by si chtěl? Kam by jsem chtěl? Tak já by jsem jako... Mým cílem je především podpora těch mladých, no. Nebo nejenom mladých, chtěl bych samozřejmě... Zeptám se, předal ti to Lennon s něčím, jakoby... Máš nějaký pokyny od něj? Dostal nějaký pokyn? Tak pokračujte, kluci. Ne, tak... Jako vyloženě pokyny, jako pokyny ne, tak já jsem v tom představenstvu tak nějak fungoval, fungoval už vlastně, když tam byl Lennon. A nějak to prostě vyplynulo, že to spadlo na mě. Poslal tě on sám? No, bylo to spíš jako tak, a kdo se toho ujme. A říkám, prostě to za mě tak nějak vyšlo, no. Nešel jsem do toho s nějakým cílem, jako, nebo že bych záměrně chtěl, protože vím, že je to obrovská práce. Viděl jsem, kolik času na tom jenom strávil. A byť mi v práci vyjdou vstříc, tak na tuhle činnost to není až tak úplně, ta moje práce není tak vhodná k tomu, abych tohleto dělal, takže samozřejmě se teďka zapojili kluci, mi pomáhají obrovsky moc, že to není na mě, jako to bylo předtím na Lennonovi, že to není naložený jenom na mě, ale tak nějak jsme si to podělili, co kdo může dělat. No a jakým směrem by jsem chtěl, aby se to ubíralo? Jinak potřebuji, nebo chtěl bych, aby se Český svaz finančně stabilizoval, aby nebyl problém s financema, jak na reprezentace, tak potom dejme tomu na... chtěl bych možná, neříkám, že každý český pohár, ale aspoň třeba mistrovství republiky, bych jsem chtěl hrát nějakých... reprezentativnějších prostorech třeba, než se teďka hráli. A to samozřejmě je potřeba nějakým způsobem zaplatit. Takže pro mě bude primární sehnat partnera pro Český šipkový svaz, aby jsme s tímhle neměli takové starosti. A samozřejmě primárně podporovat teda ty juniory k tomu, aby mohli jezdit na turnaje, protože ať je to jak chce, věcem pro ty rodiče je to poměrně dost velká finanční zátěž, pokud ty kluci chtějí jezdit na ty zahraniční turnaje, to už není jako, že se sebere jeden a jede, ale rodiče musí jezdit s ním, takže tohle bych chtěl, aby se povedlo. Potom samozřejmě, aby byla zabezpečená reprezentace. Nejbližší akce je teďka koncem září vlastně Europe Cup dospělejch ve Španělsku. Tak tam bychom měli vyrazit snad v plním počtu, doufám, čtyři chlapy, čtyři ženský, tam se juniorská kategorie nehraje, by měli ten Youth Cup teďka v tom Maďarsku. Víme, no, zase ta kvalita si myslím, že je docela slušná na to, aby se tam podařilo něco uhrát. A na podzim Vrcholček Open? Na podzim Vrcholček Open samozřejmě, no, tak uvidíme, snad se to zase ta doba trošku sklidní a vrátí se to na tu úroveň, jaký to bylo vlastně před tím covidem, no. Protože říkám, tam jezdilo 800-900 hráčů. To bylo naprosto famózní, to byl turnaj úžasný, s výbornou odezvou zahraniční, jako všem se to hrozně líbilo. Já určitě věřím tomu, že se to povede a ty lidi zase přijedou bez těch omezení. No, uvidíme, tohle to už není ani tak moc na nás, tam už je to spíš na nějakých omezeních, který budou od státu, nebo doufám, že nebudou, i když kam, no, těžko říct, tady
to nejde předvídat tohleto. No. Byli bychom rádi, kdyby se to dostalo no, vrátilo na tu stejnou úroveň. Po případě třeba i zvedlo, no. Vidíme. Zase by to bylo jako dobrá věc potom pro ty potenciální partnery, který by se mohli s tím s tou českou šipkovou organizací vlastně spojit na nějakou delší dobu. OK. Hele. Díky moc, že jste přišli. Já taky. My taky. Děkujeme za pozvání. Děkujeme. A uvidíme se u Terču. No, určitě. Díky moc, chlapi. Tak jo. Děkujeme. Hele, dík. Díky.